Tak, hele, brácho, pokud nejseš tady na tom kanále novej, tak víš, jakým způsobem probíhají tady ty kecací tolkovací videa. Dnes se to budeme bavit na téma movement, jo? Nemám to video nějak připravený, mám tak nějaký body, o kterých chci mluvit v hlavě, uložený, a o kterých tady mluvit budem. Řekneme si zase nějaký základ, co by ti mohlo, nějaký ty maličkosti, které by ti mohly pomoct zlepšit svůj dosavadní movement, co to vlastně znamená movement a ty věci kolem toho, ok? Teď si píknem stranu, spustím si svůj config, kliknu boty, ještě myslím si, jo, mám dobře nastavený čas. Dobrý, ok. První věc, o které budeme mluvit, je, co to vlastně ten movement znamená, jo? Movement je teda v překladu pohyb. Takže jelikož se bavíme už o Counter-Strike nebo Offensive, CSGO, tak se tady budeme bavit o pohybu, vlastně o pohybu hráče na mapě. OK? Tvůj pohyb, ty jako hráč, pohyb po mapě. První věc, teda, kterou zmíníme, jsou rotace, jo. Není to jenom movement, není to jenom pohyb, nejsou to prostě nějaký bunny hopy, není to nějaký pohyb z bodu A do bodu B, i když vlastně svým způsobem je, tak hodně to má návaznost jakoby s odhadem situace, jo. Dejme tomu, že jsme na Bčku, máme tady hráče, tady je hráč, který nám drží takhle z nějaký takovýhle pozice, nám drží B push, jo, drží ho takhle s VIPem, tady z té pozice. My jsme na headshotu a jsme tady na podporu, kdyby nám prostě umřel ten hráč s tím VIPem, šli by Bčko, tak my jsme tady ještě jako ten druhý hráč, co drží s ním to B. No ale nic se neděje, ten hráč, co tady drží s VIPem, tak neříká žádný info, nevypadá, že by někdo útočil na to Bčko. A najednou slyšíme, že na Ačku je nějaký problém, že nám prostě umírají spoluhráči na Ačku. Jeden hráč, ještě náš spoluhráč, je tady v CT linku, v Zku, v konektoru, říkej si tomu, jak chceš, a tak nějak spotuje mid, jo? Drží prostě, ať už třeba takhle jakoby na dálku, nebo ze safe pozice, drží, aby hráči náhodou nepušli, aby teroristi nepušli ten konektor, to Zetko, ten CT link. Ty jdeš, stahuješ z toho Bčka jako podpora na to Ačko. Dostáváme se už k jednomu faktu ohledně movementu, a to je ten fakt, že s nožem běžíš nejrychleji. Takže nebudeš dělat to, že budeš tak se zbraním v ruce přes celou tu safe zónu té mapy, kde se na 99% nebude nacházet žádný enemy hráč, kde prostě nepotkáš teroristu, který by tě mohl nějak ohrozit. Tak nebudeš běžet se zbraním v ruce, ale s nožem, protože s nožem, je to ten fakt, v CSku už dlouho se prostě běhá nejrychlejc, jo? Je taková ta logika toho, že čím méně máš v ruce, čím máš lehčí jakoby předmět v ruce, tím rychleji zběháš, ok? Takže nejrychleji zběháš s nožem, potom o něco pomalej s pistolkou, a pak každá ta zbraň má nějakou svoji určitou vlastnost, jak je vlastně ta, jako máš tu mobilitu s ní, jo? Že třeba s VIPem běháš pomalu, s Negevem běháš pomalu, jo? S hlavní zbraní, jako je MK AKčko, běháš o něco rychlejš, ale ne zas tak rychle. A bla. To je potom jednotlivý chování těch jednotlivých zbraní při pohybu, při movementu, vlastně co ovlivňuje tu tvoji mobilitu po té mapě. Takže základ, to co jsme teď řešili, rotace, movement, když vlastně, jak získáš ty zkušenosti, máte nějaký map control, víš, že tady se hráči enemy strany prostě nacházet nebudou, pokud hraješ za CT, tak si můžeš dovolit tu rotaci provést rychlejš a ušetřit nějakou tu vteřinu tím, že tam na ten druhý plant odrotuješ s nožem v ruce. Takže to by byl vlastně jako i pohyb po mapě, co se týče přesun z bodu A do bodu B, pokud je všechno kolem tebe v klidu. OK, pokud si to můžeš dovolit. Je to hodně o odhadu situace, je to hodně o map kontrolu a je to hodně o zkušenostech. Takže to by byla první věc. Další věc, co bych chtěl řešit, jsou takové maličkosti. Ještě to nějak zakomponujeme k tomu pohybu. Ale jedna věc, co jsem si všiml, co hráči často dělají, když šplhají po ledru, tak šplhají nějakým takovýmhle stylem. Jo. Nedá se říct, že by na tom bylo něco špatně, ale z hlediska rychlosti je to pomalý a je to nemobilní. Jo. Pokud vezmeme v potaz, že se na ten ledr můžeš dostat rychlejš vlastně strafe climbem, jestli to tak můžu nazvat, strafe climbing. Prostě bokem, jo, jelikož já hraju VS a D, takže dvojitý V a Dčko, jdu bokem k tomu ledru, koukám nahoru a držím jakoby pohyb dopředu i pohyb do strany jakoby k tomu ledru, tak jsem rychlejší, než když držím jenom dvojitý Včko, jo. Takže když půjdu na ten ledr a udělám něco takovýho, tak je to pomalejší,
než kdybych tam vylez nějakým takovýmhle stylem. Pak je ještě jedna věc, taková maličkost, že nemusíš jít jako přesně po tom ledru a můžeš si dovolit vlastně šplhat tady rovnou u té stěny, aby tě nespotli hráči, kteří už budou někde tady v té pozici. Tak si můžeš vlastně jakoby rychle a na poslední chvíli dovolit vyběhnout nějakým takovýmhle rychlým stylem. To je byla taková maličkost, co se týče těch ledrů, hodně to hráči nepoužívají, to často na ňuku, když se šplhá na ledr, tak stane se ti, že hráč před tebou používá tu klasickou metodu, že prostě drží jenom to dvojitý Včko nebo ten pohyb dopředu a šplhá pomalu po tom ledru a ty jakožto rychlejší šplhač, tak mu vlastně strkáš hlavu do zadku, jo? Nebo se odrážíš od jeho nohou a takový. Takže to je něco, co ti ušetří tak nějaký možná v té dané situaci důležitý čas. Tady bylo tak, co mi napadá ohledně žebříku, taková maličko, co se týče movementu, pak ještě k tomu přesunu z bodu A do bodu B. Hele, ještě nelíbuj tady to video, ještě si vysvětlíme si na konci, bych ti chtěl sdělit, nebo tak nějak před koncem v průběhu, bych ti chtěl sdělit, jak zlepšovat movement, jo, protože to je to, proč tady seš, ale nemůžu si odpustit ti dát takovouhle nějaký talk, co se týče kompetitivního hraní, protože většina, 95% videí, co tady dělám, takovýhle tolkovacích je 5v5 v situaci, 5v5 je klasický Counter-Strike mod, jo, bomb plant, bomb defuse, 5v5 teroristi proti CTčkům, takže je to taková teorie o tom, jak ten movement vlastně implementovat v té hře, aby ti pomohl k vítězství, jo. Co se týče ještě přesun z bodu A do bodu B, a tady se dostáváme k dalšímu bodu, a to je znalost map. A to je úplně to nejdůležitější, o čem se tady dneska budeme bavit, a to je znalost map. Jo, ty můžeš zlepšovat movement jako takovej, můžeš být mobilnější, můžeš se naučit... můžeš se naučit náhradně surfovat, můžeš se naučit na KZ-kách nádherně šplhat, můžeš si zdokonalit prostě bunny hop, jo. Svým způsobem tu rychlost a tu přesnost pohybu v prostoru. Ale to nejzákladnější, co potřebuješ, je znalost těch map. Ty už to máš nějak ohraný, už si byl párkrát na té mapě a víš, co si můžeš dovolit, víš, kudy můžeš běžet. A snaží se pokud možno, když se potřebuje dostat z bodu B do bodu A, tak se snaží dostat, co pokud možno, je to bylo třeba to byl špatný příklad, tak co pokud možno nejrychlejším stylem, jo. Takže když se budeme třeba chtít dostat, já nevím, když se budeme chtít dostat tady z highway nějak do mainu, tak se dá udělat nějakým takovým stylem. A všimně si, že vlastně chodím úplně co pokud možno nejkratší trajektorii, rovnou přesně jakoby kolem těch rohů, jo. Že běžím, jakoby skoro až narážím a přitom se snažím nenarážet do těch jednotlivých rohů a běžet co pokud možno nejkratší trajektorii, jo. Kupuju si tím tak čas na svoji stranu. Nedělám takové věci, že bych tady z toho HIV chtěl jít do mainu a šel bych nějakým takovýmhle stylem, jo. Chápeš, jo? To je prostě časově velice nevýhodné, jo? Takže ty si můžeš dovolit tady prostě tady to projít, tady kolem toho rohu rychle, ještě tam třeba hodíš nějaký ten bunny hop, jo, já tady teďkon tě tady nehodím, protože ani asi nejsem na 128 tykovém serveru, což nejsem, nevím proč to tady nemám nastavený, nemám to v launch options, sorry. Nějaký ty bunny hopy a to surfování a celkově ty long jumpy a tedy můžeš trénovat, potom ti ukážu jak trénuju já, třeba tady ty věci s tím spojený. Ale jedna věc, co bych ještě také přidal, máme teda pohyb z bodu A do bodu B, jo. Po taktický stránce jsme si vysvětlovali, kdy je vlastně výhodný, kdy si můžeš dovolit, pokud máš map control, můžeš běžet s nožem v ruce, seš rychlejší. Vysvětlili jsme si vlastně tu trajektorii toho pohybu, že se vlastně soustředíš na to, aby si investoval co nejmenší trasu k pohybu z bodu A do bodu B, kam ty chceš. A teďkon si vysvětlíme ještě jednu věc a ta taky přímo souvisí s movementem a to je vlastně pozice crossu. Pozice, vlastně ten kontrol těch jednotlivých úhlů. Takže i svým způsobem movement může být bráno jako držení dvou úhlů de facto v jeden moment, ok? Takže jsme na defaultu tady na Ačku a chceme občas spíknout, jsme třeba v nevýhodě, ztrácíme map control, ale snažíme se ještě nějak udržet ty plenty, jsme sami na tom Ačku. A musíme si zároveň občas spíknout mid, teda highway, tam. A musíme občas zároveň někdy kouknout do mainu. Ale koukáme tam s takovým stylem,
že hned po vlastně, co využijeme ten pohyb k tomu píku za ten roh, tak už jsme připraveni na to výjist nějaký ten 1v1 kontakt, kdyby se tam náhodou vyskytovala enemy. My už jakoby počítáme s tím, že tam může být nepřítel. Takže když jdeme na highway, tak už rovnou koukám, jakým takovým stylem vlastně na tu bílou, nebo na ten mid, jestli tam už náhodou někdo nevybíhá. A stejným stylem, když píkuju main, tak už mám rovnou ten cross prostě připravený na ten úhel, když budou vybíhat main, jo? Takže to můžu prostě nějakým takovým stylem rovnou otevírat a být připravený. Ne, že tady budu běhat s nožem v ruce, ne, že tady budu otevírat ten main nebo ten mid úplně nějak s crossem nějak úplně mimo nebo do země, jo. Jsi prostě svým způsobem tak ready na ten úhel, počítáš s tím, že budeš mít ještě to štěstí, že zrovna ten moment, co píkneš tady ten úhel, tak enemy zrovna vykoukne a ty budeš už být připravený a budeš tam moct poslat ten headshot do toho daného místa. Tak to je byla taková ještě následující prezentace. Když jdeš, tak se koukneš na mě, koukneš se na vent, že jo, koukáš ty jednotlivý spoty, kde by kdo kde mohl být, čistíš vlastně ty místa a společně s tím movementem a za použití té myši a toho cross placementu, tak si čistíš ty jednotlivý místa a procházíš po té mapě jakoby taková rychlá očista. OK, jsi ten hráč, který je mobilní, který je akční, který není tady někde zaseknutý prostě s vypláznutým jazykem a vyhulenýma očima, zaseknutý na midu v otevřeném prostoru a neví, co má dělat, jo. Jsi prostě ten, co přemýšlí, ví, co se na té mapě děje a říkáš si, a teď třeba potřebuji pomoc na Bčko, jsem na highway, tak prostě musím jít z bodu A, což je pro mě mid, na bod B, což je pro mě B plant, takže co nejkratší pokud možno cestou, aby jsem využil vlastně ty nejlepší možnosti na podporu svých spoluhráčů na Bčku, tak musím z toho bodu A do bodu B se dostat pokud možno co nejkratší a nejbezpečnější trajektorii. Nejkratší trajektorie pro mě bude skrz vent, a nejbezpečnější volba pro mě bude instantní čekování si těch jednotlivých úhlů, těch jednotlivých spotů, kde by se mohl vyskytovat nepřítel, jo? Takže já běžím svým způsobem tak na podporu. Dejme tomu, že vím, že na minu nikdo není ještě. Tak běžím s nožem v ruce. Tady v nějakém tom místě si kontroluji venty, jestli tady ještě není hráč. A narychlo probíhám, čekuju tak nějak, jestli by náhodou ještě nepíkne jeden hráč třeba z midmainu. A vybíhám ty venty, čekuju hned ty další místa a vlastně nezastavím se, ale běžím, co to jde, jo? Pokud mám tu možnost, pokud nemáme důvod se zastavit, pokud třeba nebudu vyskakovat ten vent, když vím, že hráči jsou ještě před Bčkem, někde tady v tom místě, tak si můžu počkat. To je teda, furt se stále bavíme o movementu z bodu A do bodu B ohledně kompetitivního hraní. Další věc, co je, ještě k takovým těm doplňkům, jak jsme si vysvětlovali ten ladder, že se dá rychleji teda vylíst takovýmhle stylem, tak je věc, že movement, správný movement a znalost map, pokud k tomu zakomponujeme, tak nemusí být vždycky jenom o rychlosti, jo? Někdy je to taky jenom čistě o preciznosti a třeba o tichosti, jo? Znalost map, když k tomu dáme, tak víme, že třeba tady z heavenu se můžeme přes shift, že jo, se můžeme buď dolů dostat přes ladder nebo v crouchi, nepozorovaně, vlastně bez toho, aniž by si dal info, bez nějakého toho zvuku. A stejně tak to jde i z heavenu takhle pěkně přes ten fork dolů, aniž by si dal nějaký audio echo nepříteli, že seš tady na tom místě, že vlastně šplháš z toho heavenu dolů na ten fork. Pokud to ukážeme v praxi, nějaká taková určitě, co se ti někdy stalo, že si zažádáš, máš smoke do mainu a zažádáš spoluhráčovi, aby tě boostnul tady vlastně na ten boost a tvůj spoluhráč udělá něco takového, že běží, tady vyskočí, udělá ještě zvuk, že dopad tady vlastně na ten objekt, tady si kraučne, boostne tě nahoru, ty si vyskočíš nahoru a potom takhle odejde pryč. Udělá zvuk ještě, udělá třeba dvakrát step tady na tom boxu, pak ještě zvuk toho dopadu z toho boxu a běží zpátky na svůj hlavní spot. To je chyba, že jo. Hráči, co jsou tady, tak to třeba uslyší, dají ti tam prefire, nebo mají info, mají prostě echo, audio echo na to, co se na té druhé straně toho smoku děje, což není zrovna výhodný pro tvůj tým, pro tebe jako samotného na tom boostu a i pro toho tvýho spoluhráče, který zrovna mění spot. Proto se dá, jak už jsme si ukazovali tady na tom forku, když skočím tady z toho místa, tady dolů, tak to udělá zvuk, jo? Udělá to zvuk toho dopadu. Ty ale můžeš, když z toho objektu se skakuješ, tak držíš crouch a přesně v moment, co padáš, což jsi jakoby mid-air, co jsi ve vzduchu, co jsi opustil ten objekt, ze kterého se skakuješ a jsi vlastně mezi tím objektem a mezi zemí, tak přesně v ten moment, co jsi ve vzduchu, co jakoby padáš,
tak ten kontrol pustíš, v tom vzduchu se jakoby narovnáš a při dopadu neuděláš ten zvuk, neuděláš ten, si nedupneš, jo. Tak když dám jen Dčko, tak dupnu. A když držím crouch, tak vlastně před tím dopadem dám crouch, takže před tím dopadem dám crouch a mid air se postavím, vlastně ve vzduchu se postavím, tak nespoilnu tu danou, vlastně ten daný movement, který tady provozu. To stejný je tady, jo. Nějakým takovým stylem. Enemy hráči neslyšej výskok, ale slyšej dopad. Takže to je ta věc, kterou nechceš, abys vlastně, to je ta informace, kterou nechceš svýmu nepříteli dát, jo, svýmu protihráči, že si tady někde tady v tom místě dupnul. Takže movement svým způsobem může být i se znalostí map, se znalostí těch objektů a že můžu se skočit vlastně z toho daného místa nepozorovaně a tiše. To taky prostě spadá do movementu v kompetitivním hraní. Ta mobilita, ta tichost, když jsem stichá, tak. Jo, para to tě všechno naučí zkušenosti, jo, že třeba seš už někde tady v tom místě, ale doufáš a počítáš s tím, že tady enemy nebude, tak si můžeš dovolit až někam do tady toho místa pušovat s nožem. Seš tu rychlej, tady slyšneš na zbraň a vyběhneš a už jednáš, jo. Neuděláš třeba tolik kroků a zase shiftuješ, doufáš, že jsi nebyl spolnutej, prostě, že tě neslyšeli a tak nějak třeba lurkuješ a hýbeš se po té mapě. To je to odhadování, kdy bejt sticha, kdy bejt potichu a kdy bejt naopak agresivní, rychle kontrolovat ty úhly a probíhat na ty rotace nebo se jen tak přemysťovat z místa na místo. To je něco ohledně movementu jakoby v týmovém hraní, ok? Teď tu máme ještě jednu věc, což je, já nevím, jestli se mi to povede, asi to několikrát to zkazím, i když jsem si to včera nějakou dobu trénoval. Co se týče znalosti těch map, tak jsou tu, každá mapa má svým způsobem nějakou takovou vymoženost, která ti pomůže udělat nějakou nepředvídatelnou situaci pro nepřítele, jo. Jedna z těch věcí je třeba tady ten jump, který asi ani neskočím, tady ten jump na tom midu, na ten counter boost na tu té stranu. Tak počkej, ještě párkrát, třeba se mi to snad povede. Další věc, kterou tady vidíš, kterou ti tady teďko momentálně prezentuju, je ta, že to chce neskutečný trénink, chce to stále, ani já to neumím, chce se to stále zlepšovat, stále zkoušet, dá si třeba čas, někdy půl hoďku, prostě co to jde a zkoušet dokola jeden a tady ten samý jump, dokud se ti nepovede, jo? Pomůžou ti s tím teda KZ mapy, surfy, bunnyhopy a tedy, vysvětlíme se na konci videa, jak já je vyhledávám a jak já je hraju. A co ti teda může pomoct k zlepšení toho movementu, protože já už tady nechci dlouho okecávat, bude to mít zase 20 minut. Takže jedna věc, kompetitivní hraní, zkušenosti, znalost map, odhadnutí rotace vlastně v nemožnosti se bránit teda s nožem v ruce, odhad pozice nepřátele, kdy se teda můžeš hejbat s tím nožem v ruce a kdy naopak musíš čistit ty spoty a probíhat rychle na tu rotaci. Potom ten pomalý movement, že jsi schopnej se rychle, efektivně, ale zároveň pomalu a neslyšně přemysťovat z bodu A do bodu B na té mapě. A celkově ta znalost map, že víš o tady těch jednotlivých vychytávkách, které ti můžou vlastně umožnit, které ti umožňujou nějaký zvrácený rotace svým způsobem, nebo rychlejší útok na ten mid. Jo, je třeba jedna věc, když si tady busneš na ten mid, tak můžeš nějakým takovýmhle stylem vyběhnout ten mid rychle na ten highway nebo do toho CT linku. Každá ta mapa má svým způsobem nějaký takovýhle, dalo by se říct, skoro zkratky nebo něco, kde uplatníš tu rychlost, jo, ten bunny hop, ty jumpy a ty věci s tím spojený. Můžeš, když vlastně bunny hopuješ, tak můžeš zaskočit nepřítele, když se pohybuješ nějakým takovým stylem, seš vlastně hejbající se target a hejbající target je těžší vlastně na zaměření, jo, je těžší na to proti němu výst vlastně fight, takže to je víc věcí, co se pojí dohromady. Není nic, o čem bychom tady už stíhali mluvit, ale asi by jsem do budoucna ještě měl natočit video třeba jak skákat bunny hop, jak dělat surfy správně a tady to. Já si myslím, že to je tak všechno, co jsem tady k tomu chtěl říct, co jsem ti tady chtěl zmínit. Doufám, že jo.
Hlavní teda věc je znalost těch map, ok? Takže první věc do kompetitivního módu, co ti můžu poradit, je zapni si třeba takhle tady tím komandem map the cache nebo map the mirage, blablabla, si zapni tu mapu na offlineu a jenom tak po ní běhej, jo, běhej. Zkus si představovat ty situace a teď se potřebuji rychle dostat odsud tam a zkus si několikrát zopakovat cestu bezchybně. Zkoušej třeba běhat i po zádu po těch mapách, zkoušej prostě co nejvíc si navyknout na ty prostory a na ty objekty v té mapě, aby tvůj mozek, aby to pro něj bylo přirozený a abys tam byl, jak se hezky česky říká, jako doma, jo, abys tu mapu znal jako své boty. Co se týče, spousta z vás se mě ještě ptalo, poslední věc, kterou tady teď odpovím, spousta z vás se mě ptalo, jak hledám mapy na jumpování, ty KZ-kový mapy, jak hledám mapy na surf a teda a teda. Normálně jednoduše dáš Browse Community Servers a tady dám normálně předponu KZ, dám refresh a tady si vyberu nějakou s největším pigem, si vyberu nějakou mapu, která má předponu KZ-ko a joinu ji a zkouším ji skákat, jo. Tady ty typy map od Kríze, teda proto to má zkratku KZ, tě naučej. Jo, vlastně forcujo, pokud tu mapu chceš dokončit, tak musíš se naučit nějaký ty long jumpy, strafe jumpy, nějaký ten bunny hop, nějaký ten ladder jumping a nějaký ty základy toho surfování. Nemám nějaký specifický server, na který bych chodil, všechno prostě hledám takovým stylem, že napíšu surf, najdu si nějaký server, ten si piknu a jdu tam. Stejně tak je to i s bunny hopem, ok? Shrnutí celkový, protože se cítím furt tak nějak, že tady to spoustu hráčům třeba nedojde, co ta hlavní věc, co jsem jim chtěl sdělit. Pokud chceš trénovat movement, pokud si chceš zlepšit movement, nefunguje to takovým stylem, že by se skouknul na nějaký moje nebo něčí jiný video a instantně bys byl prostě lepší. Ten hlavní impact v tom hraní, ten hlavní vlastně posun dopředu musíš udělat ty sám. Já ti dávám nějakou takovou tu počáteční myšlenku k tomu, jak zlepšit svůj movement. Ano, chceš zlepšit movement. Ano, trénuj na offline mapách, běhej po těch mapách, dávej si nějaký cíle. Dokážu tady tu mapu zaběhnout prostě, já nevím, pozadu bez toho, aniž bych sem šťouchnul do nějakého objektu, dokážu se rychle. Co nejrychleji přemístit, hledám ty zkratky z bodu A do bodu B, aby jsem co pokud možno nejvíc nablízko, ale zároveň nenarážel do těch rohů a mohl bez problémů procházet a zároveň přitom ještě přes cross, přes pozici toho crossu kontroloval ty jednotlivý úhly a spoty. A zároveň i pro zábavu a pro trénink si můžu svůj movement a tak ten vlastně to spojení toho mozku a klávesnice do hry zlepšovat, že budu hrát surfy, že budu hrát bunny hop, třeba zombie escape, to je taky dobrá věc, tam máš vlastně jakoby to de facto training movementu pod tlakem, že ty běžíš a víš, že když narazíš, tak budeš vlastně zabitej zombíkem, který běží za tebou, ty KZ mapy a různý tady ty věci i různý, i ještě víc modů, který ti zlepšují movement, ale celkově to hraní, to zkoušení, největší impact má ta znalost těch map, to zkoušení na tom offlineu a to zdokonalování se přes ty KZ-kový bunny hopy surf mapy. To je ten základ, jo. To je prostě to, s čím by si mohl nejlíp vlastně, co by ti mohlo nejvíc pomoct zlepšit si svůj dosavadní movement v Counter-Strike Global Offensive. To je všechno, co bych tomu chtěl říct, ale už to má skoro 24-25 minut, tak se rozloučíme. Díky ti za tvůj čas, brácho. Uvidíme se potom ještě dneska na livestreamu. Všechno. Doufám, co jsem chtěl říct, bylo sděleno. Pokud cítíš něco, máš nějaký svůj tip nebo svůj nápad, tak to napiš do komentů. Pomůže to jak mě, tak i ostatním. Díky, brácho, maj se dávej, ať si daří jak v tom reálném, tak v tom online světě. A doufám, že se zase uvidíme u dalšího videa nebo potom na livestreamu. Maj se, šéfe. Čágo. Ahoj.